Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala u realitního magazínu. Jediného pořadu, který vám nabídne kompletní přehled o světě nemovitostí, a to včetně informací o vaší nemovitosti. Podíváme se totiž opět dnes na cenové přehledy. Nemovitosti prodané v minulých dnech v televizních aukcích, kde tedy budete moci zjistit, za kolik se prodává nemovitost třeba přímo ve vaší ulici. A také si povíme o vývoji na trhu hypoték. Čekají nás ale i praktické rady k prodeji či koupi nemovitosti. Pojďme na to. Jak se aktuálně vyvíjí ceny bytů, si ukážeme na příkladu bytu 2 plus 1 do 60 metrů čtverečních. I přes velmi ekonomicky složitou dobu a rekordní inflaci zájem o nemovitosti prakticky nepolevuje. Zaznamenáváme sice mírný pokles v poptávce, ta i tak ale stále výrazně převyšuje nabídku. O to zásadnější proto je postupovat jak při prodeji, tak při koupi správně. Jak takový správný postup vypadá? Pojďme se podívat na televizní aukce nemovitostí. Po mé levici se během celého našeho pořadu budou objevovat nemovitosti, které budete mít možnost koupit právě v televizních aukcích nemovitostí. Jsou řazeny po regionech a jsou zajímavé i pro ty, kteří právě nemovitost nekupují. Mimo jiné i informací o ceně nemovitostí ve vaší lokalitě. Proč jsou ale televizní aukce nemovitostí vlastně tak atraktivní? Pro prodávající je to pochopitelně důvod jasný. Vždy nejvyšší cena, kterou je ochoten trh nabídnout. Prodávající nechají kupující o svoji nemovitost soutěžit v transparentním ringu, kde platí jasná pravidla a kde žádný prodávající není konfrontován šikovnějším obchodníčkem, který umí prodávající srazit na ceně. Parametrem rozhodování je zde jednoznačně cena a absolutně se zde tak potvrzuje, že prodat dnes nemovitost prvnímu zájemci znamená výrazně poškodit svoje zájmy. Čím jsou ale televizní aukce nemovitostí zajímavé pro kupující? Svojí dostupností. Dle dat z největší realitní kanceláře u nás vyplývá, že naprostá většina kupujících se dnes setkává s tím, že jim jejich vysněná nemovitost utekla před nosem. Že někdo přišel dřív, použil páku přes známosti na makléře, nebo prostě jen jednal extrémně rychle. Tímto postupem tak pochopitelně trpí obě strany. Televizní aukce nemovitostí mají emoční a lidský rozměr, přitom jsou ale 100% transparentní a férové. Konečně počet nabídek je toho celkem jasným důkazem. Na pár nemovitostí se teď podíváme společně s Honzou ve větším detailu. Ano, Alice, i dnes je nabídka velmi pestrá. V televizních aukcích nemovitostí se objeví například byt 2KK ve středočeské Vlašimi. Nebo zrekonstruovaný 67-metrový byt 3 plus 1 v Praze. Startovací cena bude 8 484 000 korun. Do aukce zamíří i zemědělský areál u Brozan nad Ohří. V tomto případě zahájíme aukci na ceně 7 799 000. Rodinný dům ve Štěpánkovicích na severní Moravě je vhodný k rekonstrukci. Počáteční cena 4 242 000. Ve velmi dobrém stavu je rodinný dům v jihočeské obci Kačlehy s cenou určenou prodávajícím 7 490 000 korun. Následuje 60-metrový byt 3 plus 1 ve Valašském Meziříčí. Začínat budeme na částce 2 590 000. Do Veltrus ve středních Čechách se vypravíme za tímto pozemkem, který aukci zahájí s cenou 4 490 000 korun. A teď do Libereckého kraje. V Jablonci nad Nisou je k mání nájemní dům za minimálních 8 300 000. V Olomouckém kraji u obce Horní Studénky můžete získat dva lesní pozemky. První od částky 617 270 korun a druhý je poloviční, má 14 550 metrů a prodávající si jej cení nejméně na 316 450 korun. A ještě chata ve středočeských Zbraslavicích v dobrém stavu za počátečních 995 tisíc. Nabídka je skutečně pestrá a věříme, že si mezi těmito nemovitostmi určitě vyberete. Pokud chcete kteroukoliv nemovitost z naší nabídky teď hned koupit, volejte na číslo 731 40 40 40. Rizika koupě a prodeje jsme tu už dnes řešili. Všechny, které lze ovlivnit, minimalizuje realitní kancelář a i když mnohdy panuje názor, že provize realitní kanceláři jsou vyhozené peníze, dnes vám dáme jeden z tipů, který myslím celkem ilustruje, o jak mnoho se hraje.
Podíváme se konkrétně na rozdíl mezi výpovědí a odstoupením od smlouvy. V případě výpovědi totiž zanikají práva a povinnosti okamžikem účinnosti výpovědi. Výpověď se tedy logicky nedotkne práv a povinností, které jí předchází. Například, pokud pro vás developer staví dům a vy vypovíte z nějakého důvodu smlouvu, je vše, co je již hotovo, vaše a celá akce se jen v uvozovkách doúčtuje. Mnohem komplikovanější situace ale nastane, pokud se pokusíte od smlouvy odstoupit. Smlouva se tím totiž takzvaně ruší od počátku. A to by čistě teoreticky mělo znamenat, že by obě strany měly vše vrátit do stavu před smlouvou. České právo říká, že od smlouvy lze odstoupit pouze v případech stanovených zákonem anebo, a tady pozor, v případech dohodnutých mezi smluvními stranami. Stačí tedy jedna věta ve smlouvě a klička je na světě. Stejné je to i při koupi či prodeji nemovitosti. I proto se vám vyplatí řešit vše s realitní kanceláří. Ty dobré navíc za vše ručí, takže v případě problému nenechají vzniklou škodu ani na makléři, ani na klientovi. Nyní se ale už opět vracíme k cenám a k televizním aukcím. Podíváme se totiž na příběh, u něhož byly televizní kamery mimořádně i na druhé straně obrazovky. A protože se opět výrazně navyšovalo, emoce mi to jen jiskřilo. Právě se nacházíme v Kolovratech na nemovitosti, která byla vydražena v televizní aukci. A za chvíli se bude předávat novým majitelům. A já chci být u toho. V televizních aukcích nemovitostí to emocemi jen vře. To na vlastní kůži poznala i Lucie, která prodávala mezinetový byt v Kolovratech, makléřka MM Reality Veronika a kupující Petr, který zháněl větší byt pro svoji rodinu. Od nějakého listopadu jsme hledali a tohle jsme tam objevili, takže jsme zadali poptávku. Pak se nám ozvali makléři s tím, že to půjde do televizní aukce. Já jsem se jenom na začátku toho spíš bál, aby to nebylo takový způsob obálkových metod. Čistý, jasný, férový, spravedlivý a to se mi líbilo. Pátek podvečer, 18 hodin, čas pro televizní aukci nemovitostí. Makléřka pozvala prodávající na pobočku, aby společně sledovali televizní aukci. A věřte mi, byl to pořádný nervák. V tuto chvíli jsme na ceně 6 milionů 855, takže jsme překonali 1 000 000 korun v přímém přenosu, co se týká navýšení ceny. My jsme jako nejvíc začali zúčastňovat až ke konci, řekli jsme si, kam až bychom chtěli jít. Šli jsme si tvrdě zatím. Jako vlastně nejdůležitější příhoz, který tam probíhal, byl až v posledních 5 sekundách a ještě navíc přišel jako úplně nový účastník. Tak to bylo fakt adrenalin. To se mi tam skoro jako podlomili kolena. Tato nemovitost se v televizní aukci vyšplhala až na 7 milionů 600 tisíc korun, což je o 1 milion 750 tisíc víc, než byla vyvolávací cena. Krátce se nyní podíváme i na hypotéky. Intervence ČNB se pomalu, ale jistě začínají projevovat do úrokových sazeb. Máme tak možnost aktuálně sledovat jedny z nejvyšších sazeb v historii. Důležité ale je počítat i s růstem cen nemovitostí. Tedy pokud by vás odrazovala od hypotéky teze, že přeplatíte příliš mnoho, vemte vždy do úvahy, kolik by mohla stát nemovitost v okamžiku, kdy vám bude končit fixace. Tuto informaci vám mimochodem moji kolegové pravidelně dodávají u všech televizních aukcí. A na televizní aukce se nyní podíváme opět ve větším detailu. Vpravo na vaší obrazovce můžete sledovat nemovitosti, které jsou připraveny do vysílání a tedy i ke koupi. Mimochodem, pokud chcete kteroukoliv nemovitost naší nabídky teď hned koupit, volejte na číslo 731 40 40 40. My mezi tím zjistíme, pro koho jsou televizní aukce nemovitostí určeny. Možná vás totiž napadá, jestli je prodej nemovitostí skutečně tak atraktivní, aby byl dostupný divákům po celé republice. Ano, je. Dnešní doba totiž fandí investorům. Byty, domy, chaty či pozemky už si tak zdaleka nekupují jen lidé z blízkého okolí. Pro každou nemovitost, která je vhodná do televizních aukcí, je tak připraven velký předvoj v podobě silného marketingu. Prodávajícímu již dnes nemůže stačit 5 nebo 7 kupujících na prohlídce. V prohlídkový den se na nemovitosti musí vystřídat doslova desítky zájemců. Před televizní aukcí tedy běží reklama na Facebooku, v celostátních rádiích a mimo jiné i zde v celostátní televizi. Navíc díky živým vstupům do pořadů, jako jsou Československo má talent, Sestřičky nebo Slunečná, je tímto marketingem pro každou nemovitost zajištěno obrovské množství kupujících. Ostatně, jak vypadá živý vstup, na který se dívá přes 1 000 000 diváků, se podíváme právě teď.
Opět zdravíme i diváky ZOO, sledujete živý vstup z televizní aukce nemovitostí. Dnes máme 16 nemovitostí v televizní aukci a před chvílí se prodal pozemek v Újezdu nad Lesy, kde se prodávajícímu navýšila cena o 4 152 345 korun. Teď sledujeme vývoj aukce rodinného domu ve Vranovicích, tam je aktuální navýšení 2 210 000 korun. Pokud vás zajímají ceny nemovitostí ve vaší lokalitě, anebo jste prodávající a chcete prodat za nejvíc, sledujte nás živě právě teď na www.prodejzanejvíc.cz. Více než milion diváků Primy tak možná bude v hlavním čase sledovat i televizní aukce více jak 100-metrového rodinného domu v Karlových Varech. Nebo bytu 2KK ve středočeské Stříbrné Skalici. Zde je počáteční cena stanovená prodávajícím 4 450 000. V Děčíně je k rekonstrukci byt 2 plus 1 s 50 metry čtverečními a minimální cenou v aukci 1 499 000. A teď do chorvatského Zadaru, kde je ve výstavbě dům, který můžete získat za částku 25 790 000 korun. Ve středočeském kraji nabídneme také rodinný dům. Stojí v Nové Vsi a aukci začne na 7 490 tisících. Za pozemkem teď míříme do Předměřic nad Labem na Královéhradecku. Počáteční cena 5 750 000 korun. K rekonstrukci je vhodný rodinný dům ve Staňkově v kraji Plzeňském, který je k mání od 3 600 000. Rodinný dům v Praze je naopak ve velmi dobrém stavu a v aukci jej můžete získat za 38 milionů 110 tisíc korun. Pokud byste ale raději pozemek v Moravskoslezském kraji, tak tento v Příboře bude začínat s cenou 1 837 500 korun. Ve středočeském Slaném je v nabídce 103-metrový byt 3KK, prodávající za něj požaduje minimálně 9 milionů 200 tisíc. Na závěr tři pozemky v Postoloprtech na Ústecku. První má 1005 metrů za 2 499 556 korun, druhý nabídne 1473 metry čtvereční a aukci zahájí s cenovkou 3 663 528 korun. A nakonec třetí, 1037 metrů velký, kde prodávající stanovil vyvolávací cenu 2 579 143 koruny. O všech těchto nemovitostech najdete více informací na webu mmreality.cz a je dobré si také říci, že pokud chcete kteroukoliv nemovitost z naší nabídky teď hned koupit, volejte na číslo 731 40 40 40. Možná ale právě uvažujete o prodeji a říkáte si, že i vy chcete prodat za nejvyšší cenu. Televizní aukce vaší nemovitosti zajistí největší počet zájemců, kteří vám vysoutěží nejvyšší možnou cenu. Velký zájem o vaši nemovitost totiž znamená úspěšnou aukci. Možná jste se už setkali s aukcí formou obálkové metody nebo přímou aukcí na místě prodeje. To jsou ale způsoby, které mají mnoho slabin. Pouze televizní aukce nepřichází o emoce. Díky moderátorům. A věřte, že emoce hrají velkou roli. Při zachování anonymity a absolutní transparentnosti. Konečně příběhy lidí, kteří v televizní aukci prodávají, to jen potvrzují. My bychom to bývali prodali za ten milion a čím by to haslo? A máme to jednou to. Takže já jsem úplně nejvíc spokojený. Když tomu těch 500 tisíc navíc přidáme, tak si můžeme třeba zahrádku pořídit nějakou. To jsem nevěřil vlastním očím, jak to tam přiskakovalo. Jsem chtěl původně 1 600 000, nakonec se to v aukci prodalo za 2 650 000. 500 000 navíc jsme vlastně získali za, já nevím, ani ne hodinku. A pak už to bylo ke konci, už to bylo docela rychlý, to mě překvapilo, tam to bylo prostě, to šla taková bomba úplná. Ale tím, že mám teďka z aukce o 1 050 000 víc, tak si koupím dražší auto, který jsem si vždycky koupit chtěl, ale nikdy jsem na něho neměl. Celý to půjde do vráku, určitě. Investice do rozvoje či vylepšení vlastní nemovitosti je častá volba, kam nasměrovat peníze získané v aukci. Jsou to peníze navíc a jsou to v průměru 100 tisíce. I proto je dobré vědět, jaké jsou v bydlení aktuální trendy. Dnes jsme pro vás vyrazili omrknout trendy v kuchyních. Typ nemovitosti a daný prostor je logicky zásadní. Pokud stavíte nový dům, tak je to trochu jednodušší, protože se ve své představivosti nemusíte tolik omezovat. Jiné to bude u rekonstrukce bytu v panelovém domě. Nicméně v obou případech platí, že méně je více. Trendem je stále minimalismus a přírodní materiály i barvy, tedy kombinace kamene a dřeva ve všech možných odstínech. Sázkou na jistotu je ale i nestárnoucí bílá, která především v menších prostorách vytvoří dojem vzdušnosti.
Závěrečný trendový tip nám, myslím, celkem pěkně uzavřel další vydání realitního magazínu. Věřím, že vám opět přinesl mnoho inspirace a užitečných informací a že s námi budete svět nemovitostí bedlivě sledovat i příště. Budu se na vás těšit.